Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série King Arthur Knight's Tale. Pokračujeme v kampani, no a minule jsme tady odehráli příběhovou úroveň Bridge of Sorrow a tím jsme se odemkli tady pokračování příběhové kampaně. Ovšem vidíme, že je doporučený level až 4, což my nemáme. No a hlavně se nám tady odemkla jedna vedlejší mise, Fire with Fire. No a tu bude určitě lepší zahrát si první, protože si na to můžeme vylevelovat hrdiny. A dokonce tady můžeme i získat jednoho hrdinu, pokud si dobře pamatuju. Takže dneska konečně, teda jak jsem sliboval na začátku, ten díl možná bude trošku kratší. Většina těch vedlejších úrovní je spíš kratších než ty hlavní příběhový. Na druhou stranu, když tam získáváte hrdinu, tak oni jsou to jakoby vedlejší úrovně, které jsou spjaty s příběhem nějakého konkrétního hrdiny. Že většinou tam někoho potkáte, pomůžete mu, on se k vám nějakým způsobem přidá. A tohle je právě jedna z nich, takže možná kvůli tomu bude delší než ostatní vedlejší úrovně, ale to se dozvíme za chviličku. Jdeme si poslechnout, o čem to vlastně je. A remote forest village, built upon ancient ruins, has gone silent. And not even the soldiers we sent out have returned. I shouldn't be surprised. There are also rumors of a terrible ancestral curse. The walls birthing eyes. And everybody succumbing to the undead plague. This case surely needs our attention. No, tak je tady nějaká vesnička, kde jsou nějaké zvěsti o tom, že je tam nějaká nákaza nebo nějaké prokletí. A my jsme tam poslali nějaký vojáky, ovšem oni se nevrátili. A tak je teda na čase, abychom se na to šli mrknout sami, protože samozřejmě je to v našem území, které má pod kontrolou v naší říši a nechceme tady mít nějakou vesnici zamořenou nějakým morem nebo něčím. Můžeme teda vidět, že typ nepřátel je The Lost, což jsou ti kostlivci, a můžeme tady právě získat, rekrutovat, nebo je tady rekrutovatelný hrdina, což vždycky znamená, že buď ho můžete získat nebo ne, v základě na vašem rozhodnutí, které uděláte. No a náš úkol je tady vyřešit tu nákazu nebo prokletí, která tam je. Tak, můžeme tady vidět takový pěkný domek. Vždycky myslím, že to, co je tady jako kresba nebo malba, tak je vždycky tematické k té úrovni, vždycky to, co tam nějak vidíte, což je fajn. No a tady už je naše skupinka. Já bych změnil formaci, hodíme si Lady Dinrain dozadu a Mílíčka dáme prostě do řady vedle sebe. Tady můžete vidět, jak tu nádherně lítají ty listy, jako zase graficky to můžu pochválit, to vypadá to fakt pěkně, ale zároveň už se dostáváme teda do nějaké z těch temnějších úrovní, jak jsem říkal, že to jako je hodně temné, ale v předchozích úrovních to zas tak temně nevypadalo. Tak teď už jsme samozřejmě tady v nějaké té lokaci, která je postižena tou nákazou a tak to tady takové temnější je. Já tady teď prozkoumávám tady ty chodbičky, kam se dá chodit, protože dost často se právě v takových místech nachází nějaká schovaná truhla. A zvlášť na začátku je fajn to najít, protože vy nemáte zase takový příjem, mohli jste před úrovní vidět, že nám nezbylo moc ani peněz, ani pracovních sil. Potom, co jsme skončili minulý level, kde jsme toho poměrně hodně utratili. Ale nic tady nevidím, takže asi tady nic není na začátku. No a tady už máme Sira Hectora, kterému jsme přišli na pomoc. Sir Hector je i podle legend vlastně otec Sira Keje. A je to nevlastní otec krále Artuše, dostal ho na starost potom, co ho Merlin odnesl od útera Pendragona. No a my jsme ho tady teď našli v Avalonu a teď mu máme pomoc. Je to první mage, kterého můžeme získat. Mageové jsou fakt brutálně silný, nebo nevydrží samozřejmě moc, ale mají jako velký damage. Jak uvidíme za chviličku. A já tady si musím rozmyslet, jak to zahrát, abychom mu nějak ideálně pomohli. Tady toho můžeme naprat Mordredem, to bude asi ideální. Ale nemůžeme ho zvýhodnit, protože abych tam potom k němu už nedošel. Takže ho prostě musíme... No, počkat. To je takový balan. Ne, balan k němu nedokáže dojít. No, tak v tom případě Mordred, takže ho noknem. Aha, on tam má kamarády za sebou, to není hezký od něj.
My máme dost bodů na to, abychom udělali jeden krok k němu a ještě ho sekli. A tím, jak byl dole, jak jsme měli bonus z toho, že byl knocknutý, protože máme až plus 4 damage do knocknutých hrdinů. Takže místo 6 až 9 máme 10 až 13, což je docela jako solidní. Takže to jsme s Mordredem vyřešili poměrně solidně. A myslím, že jsem možná vylepšil, že to rechargeuje o jedno kolo rychlejš. Takže to by se taky mohlo hodit. No a co tady jako ten zbytek? Tady toho moc neuděláme, no. Já nemůžu využít Overwatche. Jediné, co můžu využít, je, že pošlu toho Kaje takhle k tomu Ektorovi, aby ten Kaj schytal ten damage místo toho Ektora. Protože ten Ektor je prostě mage, je zranitelnější. Takže pošlem sem prostě takhle Kaje. Mordred si to může schovat ty body a tohodle, asi budeme muset poslat tamhle doprava potom. Takže zatím ho šoupneme někam sem z druhé strany k Ektorovi. A ty tři body schováme na příští kolo, ale ještě mám vlastně Lady Dindre, na ní jsem úplně zapomněl. V tom případě, nemůžeme moc střílet nikam jinam než sem. Jedna střela, zápal, druhá střela, bonus do ohně a má 4 životy. Bohužel Burning dává jenom 2 až 3, takže ten neumře na oheň. Jak my ještě máme tady jeden pohybový bod, který můžeme využít. Ten je zdarma na každý kolo, to tam máme z nějakého artefaktu, takže to je pěkný. Tak, konec kola. Já se trošku bojím, že mi ho bude takhle z boku toho Kaje, ale snad ne. Jo, on je tam ještě jeden, toho jsem vůbec neviděl, jestli tam vůbec byl vidět. Tak, oni jdou stejně do toho Ektora, což je trošku nemilé, ale nedá se nic dělat. No, nepřátel je tady víc, než jsem čekal. To začíná být jako trošku těžší, jako jsou špatný ty nepřátelé, to je pravda, ale nějaký poškození nám to asi šoupnou. Tak, Ektor se s tím nemaže. A hodil nějaký buff nebo debuff na někoho, na tohodle. On ho zpomalil, no tam je úplně k ničemu, že ho zpomalil. I když možná, že tam má výhodu Mordred, že proti zpomaleným hrdinům má větší damage, ale toho tady teď moc nevyužijem. My máme akorát body na to, abych já si ho zvýhodnil, toho týpka. To jsou všichni stejný, takže to je to v zásadě jedno. Můžeme klidně použít toho nejvíc na kraji. Zvýhodnili jsme si ho, teď ho máme na 2 šoty. Ovšem Mordred zase skončil tohle kolo, nic dalšího už bohužel dělat nemůže. Takže já tam pošlu asi toho Balana. Takhle sem. Přemýšlím, jestli jako bude záležet na tom nějakou, ono je to asi jedno, kam ho pošlem, ale klidně ho můžeme poslat semhle. Sejmem tady toho na kraji. Tady uprostřed, že kam bude chtít jít, tak to schytá od dvou na jednou, takže tady by to mělo být v pohodě. Takhle se postavíme směrem k němu. Mordred taky. Čelně tam máte potom nějakým bodu za ten blok. A on když se bude chtít pohnout, aby nebyl ke mně čelně, tak ho hitnu. Sirkaj. Tímhle ho můžeme one-shotnout. Tímhle ho ne-one-shotnem. No, já ho potřebuji asi one-shotnout. Tak. Lady Dindrain. Musíme prostě střílet. A pozor, tenhle je schovaný, ten tady má ten štítek. Nevím úplně za čím, ale očivně do něj dáváme asi menší damage. Nebo ne? Já nevím, tady bohužel nám to úplně nepíše, jak to funguje. Protože tady ten štítek, co on má vedle HPček, to by mělo znamenat, že nějaký krytej. Ale za čím je krytej a proti komu, to teda si jistý nejsem. Nevím, jak to funguje přesně tohleto. Možná vysledujem později a buď můžu jít k ním. Což bude nejlepší, protože když jsem tady, jak on to může obejít takhle zautočit na toho Ektora. Já když půjdu až sem, tak on to nemůže obejít, protože to bude obcházet, tak ten KB je měl seknout. Aspoň doufám. Takže tady necháme Kaje a on když tak sekne. Lady Dindrain je tady schovaná vzadu, ta nemůže nic moc dělat. Šupne mi jako SM, aby potom měla lepší úhel, když tak na střelbu. A máme odehrané celé kolo, jdeme dál. Tak, tyhle dva půjdou do toho Kaje místo do toho Ektora, což je to, co jsem chtěl. Oh, já jsem asi toho Mordreda se překlik a otočil jsem ho opačně. Že mě backstabnul ten nepřítel, takže to jsem pokazil. To jsem se překlik, ono... No to buď můžete klikat takhle pravým tlačítkem, že to podržíte, takhle to kliknete, nebo levým tlačítkem. Že se vlastně otočíte takhle. To budu radši dělat tím levým, abych se nepřekliknul, protože ono takhle můžete trošku posunout omylem myš a udělal jsem to na opačnou stranu. To jsem si nevšiml, takže zbytečně jsem tady ztratil armor. Ono to nebude nějak v zásadě vadit ve výsledku, ale je to takový nepříjemný, no.
Tak, teď dorazí tam ten zbytek a máme to. Knights of the Round Table, the Lord Almighty heard my prayers. Tak, on se Hector diví, že jsou tady rytíři kolem toho stolu a má takovou úlevu, že prostě Bůh vyslyšel jeho modlitby. My mu tedy říkáme, že to Sir Hector, který vlastně vychoval samotného krále Artuše. In the flesh, master of arcane arts, keeper of secrets. No a tady z něj právě udělali v tomto díle krále Artušovské ságy mistra arkánních umění, prostě čaroděje. Což jako nevím, myslím si, že podle legend nebyl. A v králi Artuši jedničce se vyskytuje pouze jenom jako váš rádce, který vám radí, a jinak jako vůbec tam není jako hratelný hrdina. Takže těžko říct. Zeptáme se, co se tady stalo. A terrible curse was unleashed. The ignorant peasants built pigsties upon sacred ground, where heroes were laid to rest. Jo, tak očividně tady ti vesničani postavili prostě svoje domky na místě, kde umřeli nějací hrdinové na nějaké svaté půdě a někdo je za to proklel. My se teda zeptáme, jestli ta kletba mění ty lidi v tady ty chodící mrtvoly, které jsme tady porazili. Indeed. I arrived with soldiers, but now I'm the last to stand against the darkness. No, on teda potvrzuje naši domněnku a říká, že jsem dorazil s vojáky, ovšem on už je poslední, který tady přežil, všichni ostatní, že už jsou mrtví, nebo zkrátka propadli temnotě. Tak a buď můžeme říct, že už není nadále sám, aby se k nám připojil, nebo se budeme mu vysmívat, že teď bude potřebovat naši pomoc. Takže zeptáme se, jestli se k nám přidá. This village should be cleansed in the name of the Lord with fire and steel. No, on to tady chce vyčistit ve jménu pána. To je takový trošku divný, mě k tomu Hectorovi moc nesedí, že je takový jako extrémně křesťanský hrdina. Tady můžeme vidět, že má i kříž na tom, nějakou prostě hůl ve tvaru kříže. Tím, že je vlastně starší než Artuš, tak si myslím, že by spíš měl být jako ten starověrec, že v té době tam ještě křesťanství moc rozšířený nebylo, ale těžko říct. Každopádně řekneme, že jo, a vezmeme ho k sobě. Takže máme mage. Good to see you again, father. It's been a long time since we fought side by side. Oh, son. This is not the reunion we were both hoping for. What's going on here? The less you know, the better. All I ask is that you don't judge my actions too quickly. Tak jsme viděli rozhovor tady mezi otcem a synem a už tam byl takový tease trošičku, že bychom, nebo že nám říká Hector, že bychom neměli soudit jeho činy příliš rychle, což už trošku napovídá, že možná tady všechno úplně nehraje. A to se dozvíme zanedlouho. Necháme klidně zatím takovouhle formaci, ať jsou prostě ty zranitelnější víc vzadu. A máme tady 4 šipky, ono se možná dát někde, jo tady, že dáte M-ko, tak máte velkou mapu. Tady vidíte různé campfiry, jsou tady teda 3. A tohle jsou místa, která vlastně musíme vyčistit. Přišli jsme odsud, já si moc nepamatuju, které z nich jsou těžší, můžeme to asi vzít klidně takhle po směru hodinových ručiček, i když... No, jsou tady ty ohně, kam se tak můžeme dostat, vyléčit. Takže začneme tady, což znamená jít doleva. Postupně to projdeme samozřejmě úplně všechno. A už tu máme první zákazníky na to, abychom je rozsekali. A teď vidíte, že jsem neměl žádný čas je rozestavit a prostě ten fight se procnul rovnou. Je teď důležitý, v jakých jsme formacích. Ono popravdě řečeno, tahle formace zase tak dobrá není, protože já se teď strašně blokuju tu střelbu. Zatím máme prostě jenom normálně nějakouhle střelu, později potom ještě k tomu přibude fireball, který myslím, že na poli 9, 3x3 to dokáže zapálit a dát velký damage, to je hodně silný. Tohle nokuje zpátky, ale myslím si, že to neschazuje na zem, že to jenom prostě nokne zpátky tu jednotku. Můžeme zkusit na někoho tady prostě střelit, ale ono to má větší dostřel než ta Dindrain, asi. Vyzkoušíme si, ona nikam nedostřelí, ale my u ní máme jeden pohybový bod zdarma, takže můžeme ji šoupnout sem a odsud už dostřelí. Budeme střílet tamhle doprava, nejdřív zápal, pak střela. Dobrý. Teď teda tohle vystřelíme co nejdál, protože to má velký dostřel a možná na to nejsilnějšího, popravdě řečeno. Tenhle je silnější, má 25 HPček, tak ho sejmem. Vidíte, že ho to jenom odsunulo.
a můžeme ho zpomalit. To tamhle vzadu jsou střelci, jak jsem si vůbec nevšiml, ty budeme muset vyřešit. Ten slow jsem si vlastně měl schovat, protože Mordred na ten slow má bonus, takže jsme mohli ho sejmout s bonusem. Jaký má tohle dosah, ty maličkej, tohle má maličkej dosah. Ale jinak asi nikoho nedokážeme hitnout. Tohle je otázka, jestli někoho hitovat chceme, my si tady můžeme vlastně počkat spíš, protože oni někde nám nedojdou. Schováme si všechny ty body na příští kolo a až příští kolo něco začneme dělat. Ty střelci na nás asi nedostřelej, předpokládám. Aspoň doufám. No možná jo, uvidíme. Ale počkáme, až oni k nám přijdou blíž. Teď jsme prostě moc daleko a moc bychom tady nic neudělali, akorát bych vyplýtval body na chůzi. Takže všechno uschovat a další kolo. Tenhle tady mezi tím uhoří, jo, to byl ještě jeden kušník, toho jsem neviděl. Ten teda dostřel má, protože byl blíž. Nevím, po kom vystřelil teď. Asi potom Kajovi. Mají tam těch kušníků celkem dost. Ono potom bude dobrý, že bude mít třeba na Mordredovi brhání blesků, tak bleskama můžete na dálku střílet ty kušníky. Zatím tam moc jako žádný věci takový nemáme. Tak on bohužel zatím ještě neuhořil, on uhoří na začátku svého kola, ale to mě je dost k ničemu. Teď to mají hodně u sebe, teď by se nádherně hodilo, kdybychom měli nějaký ten splash. Zatím asi možná největší počet nepřátel, co jsme v jedné bitvě měli a musíme si nějak jako rozhodnout, jak to chceme zahrát. Určitě budeme chtít na Siru Kejovi využít ten cleave. Ovšem tady ten týpek ho sejme, když já půjdu dopředu. Tohle asi taky. A já tady nemám moc jako vhodně někde postavený vedle sebe, abych toho dokázal využít. No určitě použijeme Dindraidu na zastřelení tohodle. Ten se tady plete akorát. Já bych zastřelil rád i tohodle, ale na to nám to asi nevíde. Použijeme Ektora na to, abychom odstřelili někoho tím, ne Fireballem, ale Forceboltem. Sejmeme nějakého střelce, ať na nás nestřílej. Tak, on se proměnil tady v ten pomníček a za chvíli se oživí, když ho nezlikviduju, ale to je teď fuk. Co takový si Sir Balan, co tady může dělat? On tady může okamžitě seknout, bohužel tady tím útokem ho nezabije. Tam bych musel mít docela štěstí a na to se spolehat nechci, takže ho hitneme tímhle. Popojdeme o jedno políčko dopředu. A asi dáme Overwatch, tady jako není moc co jiného, než to prostě hlídat. A co se týče tohodle, tak tady zkusíme asi naprat tohodle. Já tady koukám, jak bych mohl využít toho Sirakeje, ale moc mi to nepřipadá, že by tady byl využitelný. V tuhle chvíli. Přemýšlím, jestli ho chceme jenom naprat, ne, máme hodně bodů. Takže možná si ho zvýhodníme. No já spíš budu chtít zvýhodnit někoho jiného. Tady do něj narazíme a pak ho dvakrát sekneme. To by nám mělo vyjít, takže takhle. Teď se musíme teda o jedno posunout. Zabijem ho. A ještě se můžeme posunout a seknout jednou, ale otázka je, jestli to chceme dělat. Tady se potřebujeme posunout sem. Hodíme tam ten plošák. Tak, tohle to zabilo, tohle to nezabilo, což jsem tak trošičku čekal. A proto tady máme připravené to Mordreda a dorazíme ho tímhle. A teď je otázka, co dál. Protože tady strašně moc těch střelců, který po nás budou střílet, když to nechám takhle, jak je to teď. Takže já možná se stáhnu o jedno políčko dozadu. Protože aspoň část střelců bude muset střelit po Mordredovi. Zkusíme to takhle, když tady bouchy útočí na toho Kaje, tak sekne ten balon. Možná. Víc s tím prostě neuděláme. Lady Dindrin má ale ještě jednu střelu. Takže bychom ještě někoho mohli sejmout, ale ono není moc koho, bohužel no. Tady, jo, můžeme vlastně se pohnout, OK. No, můžeme střelit na toho kušeníka, který ho ale bohužel nezabijem. Ale alespoň jsme ho zranili. To je asi všechno pro tohle kolo, uvidíme, co budou dělat. Má ještě 4 kušeníky. Tak, vidíme, že nám střílejí tady po těch, tady mi střílí dozad. Nebo do boku, to je nepříjemný. Uf. No ten vohníček se bude hodit, akorát nevím, jestli mám healovat zbroj nebo HPčka. Dobrý, Overwatch tady konečně zafungoval a něco jsme zabili. No, tady mi to nevíde, abych použil v obojí, takže musíme prostě jenom sekat. I když můžeme použít tohle.
Jo, nemůžem, ono to má úplně nechutně velký cooldown. Taková Lady Dindrain, jak vypadá tenhle ten trouba, hm? To musíme prostě zastřelit, no, nebude chvíli trvat. Dobrý, máme ho na one shot. Za dvě kola se oživí tamhle ten, ale my bychom je do dvou kol možná mohli vyřídit. Tak, tohle odstraníme. Dobrý. Tak, Sirkej. Použijem ten silný útok. Dobrý. Tady je problém, že ta Mordred ho nezabije, když ho hitnu dvakrát, tak ono ho to nesejme, aby umřel. A jako ten Mordred má s ním strašně špatný damage. No, tady nám nezbývá nic jiného, než prostě postupovat směrem k nepříteli, tady teda můžeme možná jednoho zabít. Dobrý, takže už zbyl jenom jeden kušák. A jeden mi zase takový poškození neudělá, příští kolo ho zabijem. I když počkáte, já bych tady možná... Ne, není kudy. Jsem myslel, že bych možná mohl střílet na toho před tím Mordredem, ale nemůžu si vlíct dost do strany. Takže to tady nějak nevyřešíme, bohužel. Musíme si dát rezervu a jdeme dál. Tak, on střelil tady do něj. Tady jsem to všechno vyblokoval, dobrý. Jeden sek. A tady bude druhý sek. A máme to. Tak, všichni se rozpadli, ale viděli jsme, že nějaký ztráty na zbrojích a životech tu lehce byly. Ale nikde to není ani jako na půlku, takže já bych možná teď ještě nepoužíval ten oheň, který je tady. Ale šel bych vyčistit ještě jedno místo a pak bych se sem vrátil a použil to potom, abychom z toho měli větší value. To tady jak je napnu za takovou, že to vypadá docela cool. A pozor, tady máme jako kušníka. Tak, chce po nás ochranu, tak před kým? No a on po nás chce ochranu před tím Ektorem, tak to mě zajímalo, co se tady teda stalo. Tak mi řekneme, že obvinuje muže cti. I refused to kill innocent people for some ritual. The others didn't, and everything turned into shit. OK, tak očivně to byl nějaký rituál, kde chtěli zabít nějaké nevinné lidi. A jemu to vadilo, ostatním ne, a celé se to tady nějak pokazilo. Tak, zeptáme se Ektora, co nám k tomu řekne. Die, traitor. What are you staring at? You must be wondering why he called me a traitor. You are not ready for the truth. But trust me, everything I do it for Camelot. You haven't gone soft in Avalon, Sir Ector. That's for certain. OK. Tak Ector ho prostě zabil s tím, že je to zrádce a tím to vyřešil, OK. Oheň si tady zatím teda necháme. Já mám ještě tady ty poušny všude, takže si můžu už tak doplňovat v boji. HPčka nebo zbroje, když budeme potřebovat. Když hrajete na tu střední obtížnost, tak poušny ani moc používat nemusíte, myslím. Když hrajete na tu těžkou, tak potom v nějakých úrovních to úplně bez poušnu jakože nejde. Já bych si potom rád vylepšil tam nějakou tu pasivku, která myslím v katedrále nebo kde, že můžeme, myslím za 1000 zlata to je a můžeme používat poušny úplně zadarmo, že to nestojí žádné akční body. Samozřejmě pořád ty poušny musíte kupovat. Ale to je teď asi fuk. Tady přemýšlím, jak se stavíme vlastně tu armádu potom, protože... No, uvidíme. Máme jako 5 hrdinů teď a můžeme brát jenom 4 do té úrovně. Každopádně... On asi dřív nebo později, že bude nějaký ten hrdina zraněn, takže tam budeme potřebovat někoho, aby se střídali navzájem, takže to je asi ideální mít pětici. My loyal vassals. They were fighting till their last breath. May the Lord take their soul. Tak, teď si tady úplně nevybavuju, ale měl by tady jaký fight v tady těch úzkých cestách. A už se tady budí mrtvolky ze všech stran. Ze předu, ze zadu, ze stran, skvělý. Co je ale opravdu skvělé, tak je, že jsou tady střelci. Ale ona dává nějak strašně málo damage, ta lučišnice. Což je trošku problém. Takže radši to vyřešíme Ektorem, abychom z toho kušníka opravdu zbavili. Dobrý.
Tady jsou dva, všichni ostatní to musí obejít tudy, tenhle možná tudy. Takže než se k nám dostanou, bude to chvíli trvat. A já to vyřeším přes Overwatche. Jak nám budou chodit, tak je prostě nahitujem. Tady jsou ještě dva dole, dobře. Tak tady Sirkej. Overwatch. Hector, ten toho teď moc neudělá. Hector může zpovalit tamhle to, aby jsem dorazil později, to se může docela hodit. Jak dlouho trvá ten slow? Dvě kola. No, Mordred. Já jsem chtěl to napravit do tohohle, jenže ona je tady předom nějaká bedna, přes kterou tam nedostanu, když jsem si nevšim. To jsem neudělal úplně dobře. Takže musíme jít až sem a teď to do něj naprat. A tím, že zasekli o tu zítku, tak jsem ho rovnou schodil a můžeme ho dorazit. Tak. Tenhle vidím, že by tady na mě mohl zaútočit. I přes to zpomalení, což já nechci samozřejmě, protože já bych se nemohl bránit, takže já se tady uhnu a on na mě teď útočit nemůže. No a Lady Dindrain, ta by mohla někam střílet. Ona může střílet v zásadě kam chce z téhle pozice, nebo ne? Ne, z téhle pozice nemůže moc střílet, ale když se posuneme jenom sem, tak může všude, ale on by na mě mohl tady seknout, takže to já nechci, zůstanu tady. A budeme střílet na ty, na který teda můžeme střílet. Což přemýšlím, kdo bude, ale asi to může být klidně tenhle. Jeden. Dva. Nice. Jdeme dál. Tak, tyhle si ke mně sami tady dojdou, aby to schytali. Teda přijde mi, že chytám na tom Mordreda trošku moc. Tady přesně zafungoval. Overwatch, tady teda Overwatch k ničemu. A tamhle ještě jeden kušiník schovaný nahoře, to jsem úplně nečekal, ale nevadí. Začneme tady pěkně dole, rovnou tady toho od... rovnáme. A přesunu se nahoru, za jak dlouho zmizí tohle? Dvě kola. Já to většinou tím moc neníčím poslední dobou, protože to stíhám tak nějak likvidovat i bez toho. Ale určitě v pozdějších úrovních je potom potřeba to ničit, ty kostry, jinak ono se vám to pořád oživuje do kolečka. No, tady je to špatný, tady já nejsem schopný se dostat dostatečně dopředu, abych tam pomohl tomu Mordredovi. Tohle zastřelíme zabijem Mordredem, protože on jak má zpomalení, tak Mordred na ně má výhodu útoku. Takže na dvě rány by ho měl dokázat zabít. Jedna. Dvě. No, jenže teď jsme trošku s Mordredem skončili, má jediný bod pohybu. Hector mi tady nepomůže, ale Dindrain... může střílet aspoň tamhle, tak alespoň něco. Bohužel má fakt úplně extrémně malý damage. 5 až 9, to je úplně snad nejméně, má to docela drahý. Moji ty lučišníci nejsou špatní potom na vyšších levelech, ale na začátku nejsou nic moc. Ten mage je zajímavý v tom, že dokáže prostě one-shotovat. Nebo jako mage je asi zajímavější než lučišník. Ovšem, mně se strašně jako, ten Hector mi tady takovej, ne nepříjemný, ale takový nesympatický poměrně, nelíbí se mi moc ten model. Ani moc jeho chování. Takže, tady vezmeme Kaje. A půjdeme sem třeba. Počkáme stejně na příští kolo, Hector taky čeká. Tady čekat nemůžem. No, teď se možná už oživí ta kostra, jsem si uvědomil. Ne, ještě ne, tak až příští kolo a to už to bude vyřešený, takže dobrý. Jeden kill. A druhý kill. Tak, to šlo poměrně pěkně. Tak, on tady říká, že už jich ubývá, ale že bez naší pomoci by zklamal. A buď prostě musíme říct, ať, nebo můžeme říct, ať to prostě vyvalí, ať prostě řekne, co se tady děje, anebo že by nám za odměnu jako mohl dát trošičku nějaké té upřímnosti. Tak očividně jsem přišel udělat nějaký rituál, aby tomu tady pomohl, ale prý zklamal. Přestaň mluvit v hádankách a řekni pravdu. No, not yet.
A on nám nic zatím neřekne, takže my mu řekneme, že dřív nebo později nebude mít na výběr. Ale prozatím teda přesně nevíme, co se tady dělo, stalo, nebo o co tady úplně šlo. Tady asi nic nebude, jako myslím, že tady nebyl žádný poklad zatím, jsme nic nenašli. A docela bych se divil, kdyby tady nic nebylo, protože tady byl jenom souboj, ohniště tu není. Je pravda, že tenhle souboj byl takový docela jednoduchý, nepřátel tady moc nebylo. Tudy se dá projít, jo. Ale tudy už asi ne. Dobře. Tak vyřešili jsme tohle, pořád ty nemáme ještě tak moc zraněný ty jednotky, si myslím. Abychom museli řešit ohniště. Ještě bych dal jeden fight a pak bych se vrátil k tomu ohni. Já si možná zbytečně moc šetřím, oni jsou tady tři, asi by šli používat prostě dřív a častěji. Ale... kde pak máme ty undeady? Jo, tady. Šli by používat častěji ty ohniště, ale prostě já mám tak nějak ve zvyku si ty věci šetřit, dokud je vyloženě nepotřebujem. A tady můžeme vidět, že tyhle nepřátelé už mají taky dvě věci. Stejně jako my máme vitalitu a HPčka, tak oni mají taky vitalitu a HPčka. Akorát oni stejně žádný injury nedostanou, takže nevím úplně k čemu jim to je. Víceméně to jenom znamená, že mají prostě trošku vyšší HPčka. Wow, tady je nějaký docela Lost Knight, nějaký svalnatec velký s hromadou armoru. Ten se mi tu vůbec nelíbí. Takže se o něj postaráme, zpomalíme ho. A sejmeme ho. Zapálíme ho, jestli to půjde. Nezapálilo ho to, on má physical debuff resist. Ale to by podle mě nemělo fungovat proti tomuhle. Nebo jo. Nebo jestli dokud má to modrý, tak nejde zapálit, že je to jako štít. Je to možný, já si nejsem úplně jistý, jak to přesně funguje. Vysledujeme postupně. Zatím prostě ho tady trošku nastřílíme. Jaký on má teď dosah? No on někam moc jako nedojde, což je fajn. Já budu muset nějak to rozdělit a postarat se o něj. Nejdřív teda se postaráme o ten zbytek. Dobrý, že tady ty modrý HPčka navíc nejsou armor, takže tam takový ty útoky, které jsou slabý proti armorovaným cílům, jsou tady v pohodě. Tu on dokáže zaútočit jako poměrně z velké vzdálenosti. Tady prostě není na výběr, budeme se s ním muset vyměnit rány, ale uděláme si tady Overwatch. A stejně tak tady budeme muset se s ním nějak střetnout. I když pozor, tady to je Mordred, což znamená, že tady ho můžeme narazit na dálku. Tak. Jenže teď už mi nezbydou body, nebo zbydou mi body, abych seknul, jo. To je zajímavý, někdy to, že jdete šikmo, vám se bere dva body a někdy jenom jeden, nevím, čím je to úplně způsobený. Ale teď mi to rozhodně nevadí. Tak, sice jsme ho nezabili, ale je úplně zdecimovaný. Tamhle ten dešk nám dojde, jak to bude trvat dlouho. Ty minimapce jsem se trošku dezorientoval, tamhle by měl být ještě někdo vzadu. Podle toho. No to je jedno. Tak, teď je někdo, kdo nám dojde je tohle, tenhle ten je vzdálen hodně, takže tady jsme v pohodě. A Sirkej, ten taky už hrál, takže na další kolo. Wow, co si to hodil ten týpek, to se mrknem za chvíli. A ne, on to hodil všem, nejenom tady je další silný vpravo dole. Wow, ten nám rozbil armor. Dobře, těch nepřátel je tady víc, než to původně vypadalo. Což není možná úplně dobrý. Tady jsme to bloknuli. Nějak částečně, ale částečně nám to dalo damage. A co to je? Damage boost. Damage boost plus 2 weapon damage. No, z toho nadšený nejsem, ale co s tím můžeme dělat? Tu máš, kámo. A... tenhle ještě zpomalený jedno kolo, ten nikam nedojde. Na rozdíl od tohohle, který se k nám snaží dojít, takže toho odpálíme. Že jsme ho odpálili, tak taky nedokáže ještě příští kolo zaútočit, takže dobrý. Já si se Sirem Ektorem tady souvnu o jeden point dozadu. Tady jen si uchováváme jenom jeden bod. A fu, co tady no? Tady mám ty armory, já mu moc damage nedávám, takže já spíš půjdu střílet po tomhle. Tohle stejně ještě nikam zatím moc nedojde. A uděláme to samý, zase ustoupíme o jeden bod, protože ho tu máme navíc. Co se týče Kaje, kam dojde tahle ta zrůdnost? Nikam moc daleko.
Mohl bych se postarat o tohle přes Overwatch. Když bych šel sem a tady to Overwatchnu, tak on když přijde blíž, tak ho to snad sejme. Co se týče Balana, tak ten dokáže sejmout tohodle. A pak bude bojovat tamhle s tím, ale ten než sem dojde, jak to bude trvat, takže mu dáme Overwatch. Teda rezervu. Co se týče Mordreda. Tak tady je to otázka, co s tím udělat. A sice. Tady on na mě útočit nemůže, dáme si rezervu. Další kolo. Tak tyhle už je blížej. Tady jsem dal ten Overwatch, jak jsem říkal, one-shotnul jsem ho. Jim ještě jedno kolo trvá ten boost, takže kdybych ho ještě dokázal o jedno kolo nějak zdržet ty týpky, abych s nima nebojoval takhle, jak by to bylo skvělý. Což já ho tady můžu odpálit. Díky tomu on zase vidíte, že může dojít, on tady ten může chodit strašně málo. Na vzdálenost, aby dokázal bojovat, takže to já se tady snažím využít. Snažím se tady prostě co nejvíc zdržet, aby se mnou bojoval co nejpozdějiš, až mu klesne ten bonus. Mezitím teda může tady Mordred asi vyřešit tohodle. Jedna rána, dobrý, dokonce ho to šotlo. Já bych do něm mohl tímhle vrazit. Ale to bych s ním musel bojovat hned, což se mi úplně nechce. Já zvyhodím útoky na tamhle toho, protože tady se budou snažit zabít ti ostatní a to bude důležitý. A tady si to asi uschovám, ty tři body na příští kolo. Tady si to asi můžem taky uschovat, anebo se můžem stáhnout dozadu. Uschováme. Kde máme Balana? Kolik mu dá damage? Huhu, no on ho one shotnul, dobře. Máme teď hromady pohybových bodů. Akorát není s nima moc co dělat, tak je všechny schováme. Nebo ne všechny, ale většinu. A příští kolo prostě úplně totálně vysolíme tohohle jednoho týpka, co tu zbyl. Tady těho můžeme už hitnout rovnou. Tak, furt nefunguje ten zápal. Co on tady má? No, dostane o 50% větší damage po tom, co tři jeho spojenci umřou, to je docela blbý. Jo, tohle, že se vrací k životu po třech kolech. Je mu proti blídování a poisonu, ale proti ohni tady vůbec nic není. Asi se oheň počítá jako physical damage, takže proti tomu funguje ten physical debuff resistance, no nevadí. Takže stříme normálně. A to je asi všechno. On teď šel dopředu, jak jsem čekal. No a co já můžu udělat? Já ho tady napálím tady ze zadu. Ještě předtím ho možná hitneme tím Ektorem. My ho zpomalíme. Protože to dá bonus pro toho Mordreda, aby dával větší damage. Teď ho hitneme tímhle, on by neměl nikam odletět, protože není kam. Tady je prostě zeď. Tím, že to bylo ze zrovna, to byl backstab, ještě dalo větší damage. Teď ho narazím tím Mordredem, což ho schodí. A teď mám zvýšený damage na zemi. Jeden. Druhý, a ještě jsme tady měli další hrdiny, který by ho rozsekali. Tady kdyby měl dvojnásobný HPčka, jak by ho zabil. Nakonec žádný dialog. Možná jsme tady nestratili ani armor, nebo nevím. Dopadlo to velmi dobře. Je tady myslím docela těžký finální fight v téhle úrovni. Ten se potom odehrává někde tady dole. Myslím. Můžeme asi zatím ještě pokračovat, sice už ty armory jsou docela pošramocený, ale bych ještě jeden fight asi možná dal. Stejně potom asi využijeme před tím finálním fightem healování, že použijeme jeden camp na armor, jeden na HPčka. Takže je pravda, že bych možná teď mohl využít ten jeden na armor a s tím zabít tyhle dva kempy a pak se vyhýlat před tím finálním. Tak asi si pro ty armory dojdem, ono tím, že to doplně 50% ze ztrát, tak ono to už zafunguje docela dobře. Jdeme si pro ten vohníček. Jdeme pro ten horní, abychom se tam potom nemuseli vracet. Tak, Sir Kai tady říká, že tyhle vesničané nebyli zabiti tou kletbou, ale že byli rozsekáni mečem, že je to zajímavé.
Jinak můžete takhle přiblížit a hrát to takhle jakoby z blížšího pohledu. Připomíná to potom trošku víc nějakýho Witchera nebo takhle. Tak, armor doplněn. No hlavně, když takhle víc přiblížíte, tak tam nemáte vidět tolik tu mlhu, že? Všechno takový zřetelnější, takhle je to takový zamlžený všechno. Ale zase to takhle není moc jako nikam vidět do dálky, nebo do dálky trošku jo, ale do stran moc ne. A ona ta hra dělaná prostě, aby to ovládali ze zhora. Takhle ze zhora ten pohyb vypadá úplně v pohodě, když to máte pak přiblížené, jak to vypadá trošičku divně. Ale ta možnost tady zkrátka je, pokud ji chcete využít. Kam vede tohle? To je nějaká ohrádka. A tady máme docela velkou hromadu a tenhle má nějaký červený kroužek. Lost Brood. On nepřipadá mi nějaký extra silný, tak nevím co to je. Tamhle ten naopak je dost silný. A ty jo. Jako jsem docela rád, že jsem si obnovil tu armoru. Je tady úplně nechutně hodně. Takže musíme vymyslet co s tím. Tady bohužel není range. Oni na nás sice moc taky range nemají, že oni mají hromadu lučišníků nebo kušiníků, kteří nás tady budou dost nepříjemně prudit, takže my se jich potřebujeme zbavit přednostně nějak. Což asi taky úplně nepůjde, koukám, že ani jako na nikoho tady nemůžu pořádně střílet, špatný. Já tady mám jedinou možnost, co můžu dělat, já prostě musím jít dopředu a dát všude overwatche, protože já k ním nedokážu dojít, ale nemůžu si dovolit tady nějak jako moc stagnovat. Tady ho musíme prostě napálit. I když, počkat, co ten Sir Ector, dokážu ho zpomalit? Dokážu ho zpomalit, zpomalíme ho. Získáme bonusový damage. A teď, když ho sekneme, tak stejně neumřel, ale dostal aspoň za 15, což je docela pěkný. No, tady je to horší, tady jako Overwatch nepřichází moc v úvahu, jsme strašně daleko. Takže jediný, co můžeme udělat, je jít někam sem a dát si jeden rezervní bod. Protože nechci tam nechat toho Mordreda úplně samotného vepředu. Teď je otázka, na koho tady střílet, no. Komu je to asi v zásadě úplně jedno. Možná tamhle doprava, tam je fakt hodně, takže tady se něčeho zbavíme dopředu, tak to bude docela fajn. A Quisir Ector. No. Klidně zatím může asi střelit sem, no. Kolik to stojí? Tady přemýšlím, že bychom se pohli někam dopředu, abychom měli větší dostřel, ale možná pak budou moc střelit ty střelci na nás. Na druhou stranu, aspoň mi se trošku rozložil ten damage, uvidíme. Enturn. Je tu fakt mega hodně, ty dva ohně se nám ještě budou hodit. Tady blbý, že oni mají všichni průrazný poškození, ty kušiníci, takže oni vám střílí do těch HPček i skrz ty zbroje. Nevím, proč tady jsou takhle červený, jestli to je nějaký buff nebo něco. Wow. Jo, to byl Overwatch, dobrý, už jsem se lekl, že to byl do nás damage. Teď bych je pořád vyměněný ty hrdiny, abych tam mohl dát ten splash od toho Kaje úplně ideální, ale... Bude to muset stačit takhle. Wow, ten Mordred je tam dobře obklíčen. Vezmeme to postupně od těch nejjednodušších. Tady si máme tohodle. Potřebujeme zabít ty kušiníky. To je prostě priorita číslo jedna asi. To by šlo. Tak, teď já potřebuji hitnout tohodle, protože ten mě tady jinak začne strašně krájet. On dává velký poškození. Takže se Sirem Balanem uhnem. Tu tam ty tři kušiníci, abych se k něm potřeboval dostat. Můžu ohnout dvoje jedno políčko dozadu a tady si dát rezervu. A Ektorem
Jako tady není moc co dělat, no tady můžu okráhytnout tohodle, tím se ho na chvíli zbavíme. Tady se posuneme o jedno doleva, abych měl lepší úhel na střelbu, rezerva. Tady není moc co dělat. No tady jediné, co můžeme dělat, je tady, že dáme tady ten plošák. Což jako jedno zabilo, dvou nic. Tady je problém, že mě jsou to ty kostlivci nebo ty nemrtví, tak na ně nefunguje bleeding. Což já tady mám nějaký bleeding, myslím, že na obou. A je mi vlastně úplně k ničemu, což je docela k ničemu. Mordre teď má fakt problém. Nevím úplně, jak ho tady vyřeším. Jeden sem. Tady asi jedno, kterýho z nich zabijem. Jeden sem. Otočíme se čelem k tomuhle největšímu. Ale problém v tom, že já v něm fakt jako nevidím žádný rozdíl. Oba má 1 až 3 damage, má víc života, ale jinak vypadá, že je úplně stejně špatný. 10 průraznej damage. Vypadá to, že jsou úplně stejný, akorát je víc výdržnej. Takže asi je to jedno. Tady máme jako možnost někoho zvýhodnit, ale není moc pro koho už, takže konec. To jsem měl udělat actually předtím, měl jsem zvýhodnit jedno z těch dvou a ten kajdím plošákem by možná zabil o jednoho víc. To jsem pokazil, teď už je to fuk. Ten Mordre to tam teď strašně schytá. Já koukám, že není sám. To je problém, je tady to prorazí na vitalitu. A ve chvíli, kdy to prorazí na vitalitu, tak mám injury, takže já se tam budu muset chodit poťák. Tu Mordre to taky dostává dost solidně. Dobrý, už ho trošku i dokaje. To je důležité, aby se mi rozložil ten damage. Jsem hodně rád, že jsem si došel pro ten oheň před tímhle fightem. Tak, Sir Balan. Doplňuje HPčka. 50% HPček. No, to není nějak extra moc, ale musíme to použít. Jinak jsme v háji. Stále nás to jeden pohybový bod. Teď kvůli tomu nemůžeme hitnout dvakrát toho soupeře, tak to se mi úplně nepovedlo, ale co se dá dělat? Jeden život mu zůstal, to je fakt smůla. Všem nedá se nic dělat, já na ně nemůžu odsud střílet, což je možná ještě větší smůla. No, to je hodně blbý. Já jsem ho měl zvýhodnit tím Mordredem, zase jsem na to zapomněl. Kde je Mordred? Což já ho tady hitnu tímhle. Doufám, že mě neseknou dozad, když od nich odskočím. Možná jo, nevím, jak to funguje, ale to by šlo. Kde máme Kaje? Kaje může zase použít ten splash, tak ať splashne tady ty trouby. Dva na jednou. No teď skončil Kaj, takže tady se jenom přesuneme k ním, tím nerfneme toho kušníka, že bude mít menší damage, když u něj bude stát moje jednotka. A tady jediný, co mi zbývá, tak zkusit někoho zabít, což se mi nepovede. Jedna seká, druhá, zase mu zbyl jeden život, ale já bych chtěl vrazit do tohohle. Dobrý, tím jsme ho zabili, nikdo mě nehituje dozad, když jsem utekl, takže to je skvělý. Teď jsou teda ke mně ze dvou stran, takže já tady prostě od někoho to asi schytám, jako ze zadu. Já mám vlastně jeden pohybový bod, tak asi přejdu sem, čímž budu asi nejchráněnější, co to jde. A tady buď můžu jít dopředu, anebo si to ušetřit na příští kolo, no. On stejně do mě všichni tady můžou útočit, takže asi není moc jako důvod něco šetřit. Takže půjdeme směrem k tomu jejich kušiníkovi, i když ne, ho asi příští kolo zastřelím stejně Ektorem, tak ono je to fuk. Ušetříme si to. Tady taky moc nemáme co dělat. Wow, někdo mi tady zůstal, já jsem s tím Ektorem ještě nehrál tohle kolo, tak skvělý. Zastřelíme tohohle kušáka. Dobrý. Takže lepší, než jsem čekal výsledku. Tak teď Kai tady trošičku schytá damage, ale ten s tím počítal, ten zatím byl, no on je nejvýdržnější hrdina, protože tam mám tu těžší zbroj, která mu teda zajišťuje, že má o jeden pohybový bod méně vůči ostatním, ale zase je výdržnější. No. Možná to hodíme sem do zvýhodnění. Ready to fight. Splash.
pásek. Jedna. A dál už nemůžem, dobře. Takový jak Thor. Může střílet? Může. Dindrain může taky střílet sem. Pak sem. A Balan to doklepne, máme to snad. Dobrý. Tak, trošičku náročnější. Docela bych tady rád ale viděl nějakou odměnu za to. Aspoň nějakou truhličku nebo něco, protože... A, pozor. Jo, já vím, co je tohle. Já vím, co je tohle, ale... Tady máte možnost dát si duel 1v1. Což je v pohodě. Ale já se bavím, že to není teď v pohodě, protože... Já nemám nikoho připraveného na duel, tady u nikoho nemám moc jako armor. Musel bych použít poťák tady k Mordredovi třeba. Jako tam by byl skvělý Balan na duel, protože má tady ten skvělý silný spell, který má velký průrazný damage. On má hodně armor ten nepřítel, no, tady je to špatný, jak jsem to bohužel procnul. Tak, kdo ho tady vyruše z hrobu, se nás ptá, my se ptáme, jestli mluví. Who raised the dead to recruit an army for Camelot? No. Sir Ector. Mluví tady o Sir Ectorovi, který tady prý oživoval mrtvé, aby získal novou armádu pro Camelot. Tak to je teda pěkný. Řekneme, že o tom chceme slyšet víc. I was laid to rest as a revered champion. Now I'm just a puppet. Brought back by an unholy ritual. No a prý tady prostě je to jeden z těch hrdinů, který tady byl pohřbený, což si zasloužil těmi svými činy, no a tady Ektor očividně přišel a pokusil se všechny ty hrdiny oživit a udělat si z toho novou armádu. Docela pašák, ty jo. I still long for battle, but I refuse to fight for anyone but myself. Choose your champion. For one last knightly bout. Tak a buď si můžeme dát duel, anebo můžeme dát party attack, jako kde s ním bojovat všema vojákama najednou. Já bych dal teda asi duel. Nevím, kdo z těch našich bude nejlepší na duel. Zkusíme Mordreda. Já vím, že tam je málo armoru, ale co mám dělat? Já tam mám jediný armor, to je hodně málo. Má ten soupeř physical debuff? Má. Takže myslím si, že ten knockdown nebude fungovat. On si k nám ale dostane, jak to bude docela trvat dlouho. Já si myslím, že musíme využít ten lektvar na tu armor. Musíme doplnit tu armor, jinak jsme prostě v háji tady. Ono stejně to není úplně dobrý. Každopádně on může jít sem, aby na mě útočil, jinak na mě útočit nemůže. Já mám 6 bodů. Tak si je všechny schováme a uvidíme. Co bude dělat náš soupeř? Došel až k nám, tak trošku jak jsem doufal. Zvýhodníme ho. A napereme ho. To nejde použít, když je až u mě. Aha, tak to jsem netušil, já myslím, že to jde používat i úplně nablízko. Aha, tak to mi rozkazilo moje plány, dobře. Tak ho prostě nasekáme. Jeden sek, druhý sek. Už teď vidím, že jsem fakt v háji. To já jsem nevěděl, že tohle nejde používat takhle nablízko, no. Dobře, použijem mi ty HPčka, 50% HPček doplní. Asi radši jo, aby nás nezabil. A jeden bod rezervy. Jdeme dál. Ty vole. Ten nás dobře krájí. Toto nevypadá úplně, že bychom to vyhráli, ani s těma poťákama. Nemůžeme nic dělat. Asi tady dostaneme injury pro Mordreda.
Ale jako moje chyba, jsem si měl asi poslat někoho jiného, nebo nevím. Teď s tím nic moc nenadělám. Ale jsem měl použít. Já jsem chtěl jako předpokládat s tím, že budu moct použít ten to noknutí na zem. Ovšem bohužel to nešlo, protože prostě mu to nejde používat na blízko. Teď nás hitne a jsme ve vitalitě. Máme injury. Ne, to je jenom weakness, to není injury. Ona možná neubral vitalitu. Možná, ne, ubral, jedna vitalita nám chybí. My máme ten injury token. Který by měl to když tak vyléčit. Kdybychom nějaké to injury měli. A zlikvidovali jsme ho, takže dobrý, tohle hlediska. Why are you looking at me like that? Because of these accusations, there is no price too dear to pay for Avalon. The Lord forgives. Okay, tak to jsme zlikvidovali a to vlastně všechno, nic moc jako za to tady nebylo důležitýho, akorát jsem tady vypotřeboval poušeny a všechny HPčka armor na Mordredovi, který je teď totálně nepoužitelný. Nedostali jsme to injury, což je zajímavý. Jo, oni tady píšou, že to může vést k tomu, abychom dostali injury. To, že dostáváme damage do vitality, ale očividně to není jako jistý, že to dostanete, takže tam možná trošku změna, myslím si, že v early accessu, jakmile vás prostě klepli do vitality, tak jste schytali zranění trvalý. Ale nevím. Každopádně máme tam ty dva injury tokeny, které by to měly zrušit. A co se týče chybějící vitality, tak Mordred tam má jako pasivku, že mu to doplní asi 20% nebo 30%, něco takového vitality po každém úkolu, který odehraje, takže to asi není problém. Ale je to zajímavé, jako vím, že tady to, co jsem hrál ty dva průchody v early accessu, tak jsem to hrál taky s Mordredem, tenhle duel, a dopadlo to výrazně líp, já jsem tam měl výrazně lepší vybavení na tom Mordredovi v tuhle chvíli. Protože tady nemáme prakticky nic. Hlavně nemám žádný žlutý předmět, ten jakoby legendární. A to si pamatuju, že jsem určitě mýval, takže možná to nějak trošičku nerfli, to jaký dostáváte, kolik dostáváte těch předmětů. No, tady je hromada nepřátel, co s nima, no prostě začne po nich pálit. Tady asi není moc co jiného řešit. Dáme Overwatch. Kam až dokáže dojít, chlapci, to je docela daleko. Já to Mordra nechci úplně vystavovat moc damage, když je takový pochroumaný, ale... Zase nechci ho tady jen tak mít, aby nic nedělal. Můžeme někoho zvýhodnit, asi tohodle. A pak do něj budeme střílet. Dáme Overwatch. Stejně tak tady. Tady teda máme tohle zvýhodněného, tak to využijeme a rozstřílíme ho. No, jsem to měl asi udělat nejdřív ohněm a pak tím šípem, já jsem doufal, že ho prostě zastřelím a kdyby hořel, tak by uhořel, takhle jsem ho nezabil. To byla chyba. No nevadí. Tak jeden hit. On mě hitne zpátky, jasný. Tohle je finální souboj před tím úplně finálním. Takže stačí zvládnout tohle, pak použiju obě ty ohniště, kde si doplním jak HPčka, tak armor. A bude to chtít jenom vybojovat tu poslední bitvu nějak solidně, aby nám tomu tam moc neumřelo. Tady moc se nádherně nastavil vedle sebe, tady by byl úplně skvělý ten fireball, který by tam trefil všech šest. Bohužel to zatím nemáme k dispozici. Wow. Takový stádo mrtvol úplně, to je docela funny. Jenže co s tím teď dělat, no já bych potřeboval mít ten splash i na tom Balanovi. Protože sice pěkný, že ho máme tady, ovšem to nestačí asi. No, tady už to víc neuděláme. Co se týče Mordreda. Tak ať je zkusí dorazit tady jednoho, druhýho, dobrý.
Balán. Může udělat jenom jeden útok, no to je skvělý, jo. Tak asi tenhle. Protože tady máme tu Lady Dindrain a ta dokáže zastřelit oba tyhle ty. Jeden. Druhý. Hector zastřelí tohodle, nebo střelí spíš. A s Mordredem asi vypadnem, aby neschytal ještě víc damage do těch HPček. Odejdeme s ním až takhle úplně dozadu. Tady prostě šetříme body. A konec. Uf. Jako dobrý, že on takhle vždycky nastavuje do sebe, takže já můžu zase použít ten splash. No nemají tu úplně málo těch mužů. Tady ho narazíme, tím že on má zase u dalšího, tak nemohl nikam odletět. A já ho tady teď můžu doklepnout pěkně. Teď hitneme tohodle. U Sirakaje použijeme zase splash, hitneme všechny tři. Bohužel se zůstali dva živí, jako tady nemám moc jak to hrát jinak. No a co tady? Tady můžu zabít dva z nich, tak to využijem. Jeden. Asi zabijem tohodle. I serve the Lord. Tady toho můžeme zastřelit, jak to využijem. Tohle zapálíme. Tohle odstřelíme. A nebo střelíme tohle a zabijem ho. Bude možná jistější. Tak. Asi takhle dobrý. Tak, ten už to schytává hodně do hitpointů. Už byl taky za chvíli skoro na vitalitě. Wow, to je drsnější než jsem čekal. Na druhou stranu tady jsem ještě nepoužil poušny. Dobrý. A tady ještě jeden jedno HPčko a máme to. Takže vyřešeno. Co pak nám Hector jde říct? Tak, on po nás chce, abychom se přesunuli k těm svatým půdám, kde on právě se snažil resurrectnout očividně ty padlé bojovníky. OK, jsou tam ty Lost Ones, které musíme sejmout a... Tak, tady mi říkáme, že to asi nebylo úplně tak jako obyčejný undeadi. I am afraid not. Reanimated husks of knights. Great warriors. No a on teda říká, že ne, že jsou to tedy vlastně rezurektnutí právě ti skvělí rytíři, ti šampioni. A to znamená, že budou dost silný ty nepřátelé. Takže my akorát řekneme, že je to skvělý a že se tam teda vydáme. Tady to ještě zčeknem. Kde my jo, teď se vracíme na začátek, to nechcem. Já se potřebuji dostat k těm dvou ohništím. A tam se vyléčit. Tamhle je truhla. Ideálně by bylo, kdyby tady byla někde taková ta svatyňka, jak se můžete vyhýlovat HPčka. Protože máme dva hrdiny úplně bez HPček. Určitě použijeme to tak, že v jednom ohništi dáme HPčka, v jednom dáme zbroj. Tady můžeme dát třeba HPčka. Aby to bylo aspoň trošku použitelný, ty vojáci. Ještě bychom to mohli doklepnout těma poušnama, no ale... Mně se minimálně ty modrý pouštěny nechce moc plítvat, protože oni jsou dost cený. Jdeme špatně, tudy jsme měli jít. My potřebujeme prostě získat ty žlutý itemy, který potom vám nabízí mnohem víc zbroje. Nebo celkově jsou prostě mnohem lepší. Tak, tahle slečna chce pomoct.
Help me. OK, ono to je, že všichni jsou mrtví, což teda je samozřejmě pochopitelné. My řekneme, že už jsme to slyšeli a ať vysvětlí, o co jde. Desecrated the old graves, rounded up some villagers and put them to the sword. I saw their eyes before. Kdyby tady nějací vojáci zavraždili vesničany. Zeptáme se, kdo jim velel. Oh god, the man who led the soldiers is standing right there with you. A ona teda říká, že to očividně si rektor. I think I'm going insane. I don't want to die. Tak, ona nás prosí, abychom ho k ní nepouštěli blíž. Řekne mi, ať se uklidní, ale ona zdrhla. OK, tak ta prostě zdrhla, tady o nic očividně nešlo. Nebo nemohli jsme tady nic asi dělat jinýho, možná kdybych vybral nějakou jinou možnost. Kdybych se neptal, kdo je vedl, ale zeptal bych se, kam šli, tak bychom je mohli třeba pronásledovat. Dostali jsme poťák. Což se teda ale nepřidalo nikam tady. To prostě získáme po té misi. Všechno, co tady vylutujete, tak nezískáte jako přímo k těm hrdinům očividně, ale získáte to prostě do budoucna. Že to můžete pak použít někdy v další úrovni. Tak, tam už ten final fight, takže ještě předtím si doplníme ty zbroje, jak jsem říkal. No, a to je zajímavý, teď nám chybělo 5 zbrojí, ale nedoplnilo nám to 3, ale jenom 2. Takže očividně ne vždycky to funguje tak, že to doplní to lepší číslo, když máte jako by třeba 2,5 je polovina z 5, takže by vám to doplnilo 3, tak teď to doplnilo jenom 2. To je zajímavé, že jako je nekonzistentní. It's all hazy. I battled King Arthur and we both died. And still we both live. No, tady asi není moc jako co dalšího vymýšlet. Tady prostě tam musíme jít a zaútočit, protože my tady prostě nic jiného neuděláme. Ještě bych mohl teď použít teda nějaký ty poťáčky, ale já bych se rád ušetřil, doufám, že to nebude úplně potřeba. Ještě můžeme to obejít, no zda kliknout, no možná vyzkoušíme za chviličku, nevím, jestli to neprocne ten fight. Vyzkoušíme to. Jo, to je hrob a tady vidíme, že jsou tady nějací 3 padlí rytíři, jenom si můžeme přečíst jejich jména, jako vypadá to, že tady asi nic jiného dělat nejde, tak prostě jdeme procnout ten souboj, ať to nezdržujeme. Tak můžeme vidět, že ti nepřátelé jsou docela silní, jo. Tady ten má ohromně moc zbroje, velký HPčka, bude mít velký útok, předpokládám. Pak jsem tady někde viděl, myslím, chodí kopeníka, ten je tady, průrazný poškození, dost silný. Pak jsou tady, ty hrnce, který dokážou nějak bouchnout. Jo, udělá na devítkovém poli tři, na 3 pro 3 tahy nějakou mlhu nebo prostě nějaký mrak. A vojáci, kteří tam jsou, tak dostávají damage. Jo, to by mohlo být docela dobrý, jestli to funguje na ty undeady. To bychom mohli možná využít. Jo, tamhle je potom vzadu truhl, ale tady další bosík. My to musíme využít, že budeme krajet postupně. Oni nemají střelce, to vypadá, alespoň zatím, jestli se to nikde neobjeví. Takže toho bychom možná mohli využít. A zároveň využít těch hrnců, protože oni když skrz to budou muset projít, tak by jim to mělo dát damage. Alespoň to tak vypadá tedy. Tady si musím rozmyslet, jak to sestavíme. Já nevím úplně, kam mám postavit tu, jo, potřebuji postavit tak, aby mohla střílet ty hrnce. Že ona buď může střílet na, no to asi takhle, tady to bude ideální. Syrakaje bychom, no to je otázka, jestli chci mít všechno teda tady, nebo jestli chcem postupovat někam dopředu. Pokud oni nemají střelce, tak mě se může vyplatit prostě jenom čekat tady. A nemusím se nikam moc jako spát. Prostě bych si ty vojáky nechal jen tady rozestavený, tady akorát potřebuji Ektora, aby mohl střílet na ty soudky, což odsud může, skvělý. Tak, finish. A jdeme na to. Uvidíme, jestli mu to dá damage. Když ono, to je přímo před ním, ono to k němu nedosáhne odsud. Jo, ono se takhle rozbil najednou, OK. Rozbijeme i tenhle. A on když tím bude procházet, tak by mu to mělo dávat poškození, tak uvidíme.
and glory. Já to nemám nikam dostřel, bohužel, to je docela blbý. Jo, já jsem ho možná chtěl postavit o jedno víc dopředu. Jo, jsem ho postavil špatně, no nevadí nakonec. Jako mohl bych sejmout přímo jeho, ale... Já tam chci zkusit tohle předně, takhle hodit dobrý. A zbytek asi všude budeme jenom udržovat body do příštího kola. A uvidíme, co se bude dít. Nepřátelský tah. Tak a už skrz to jde. Tomuhle to dává poškození, tomuhle ne. Očividně mu to vykryla ta zbroj nebo něco, nevím, ale... To je blbý, to jsem nečekal. To je hodně blbý, protože co já s ním teď budu dělat? Já tam jít nemůžu, protože mě by to nahitovalo. OK, to jsem nevymyslel úplně dobře. No co můžeme dělat? Prostě musíme zničit tu zbroj. Co nejrychleji, to půjde. Kde je Mordred? Dáme mu zvýhodnění. A jdeme po něm prostě střílet. Zpomalíme si ho. Zapalování asi nemá cenu, předpokládám, že zapalit nejde, protože na ní ty efekty nefungujou. Takže budeme střílet normálním útokem. A teď ho nastřelíme tímhle. Tak. No, postupně tam nějaký damage dostává, víc asi dělat nemůžem. Zbytkem dál čekáme, není moc jako co tady dělat. No, tady je další. Tady ten velký, on je tam víc těch velkých, ale myslím, že tenhle byl nejsilnější možná. No, možná nebyl, tam vypadá je dost silný a dostali zase buff damage. Jo, on jim to dává nějaký damage, ale docela malej. Tak využívám toho teda, že tady dostávají ten damage z té mlhy. Víc proto asi dělat nemůžem. Jak dlouho tam ještě bude ta mlha tak trvat? Jedno kolečko asi možná. Jenže já nevím, co tady jako teď dělat, no. On k nám už dojde, aby dal damage? Nedojde. On ani nedojde k nám na to, aby nám dával nějaký damage. Že se o ně asi nemusíme úplně tolik starat zatím, ale prostě potřebujeme ho prostřílet skrz. Jako má tý zbroje fakt úplně nechutně hodně, my bohužel moc ne. Jako nemáme hlavně už moc poťáky na půlce těch věcí. Tak nám může dojít, no. Tady bude asi nejlepší ho prostě sejmout. A buď můžeme zůstat tady, ale on by k nám mohl tady dojít, ale to mi asi nevadí, zůstaneme tady. Ušetříme si ty body a zbytek taky bude šetřit body. Tady zatím není důvod se nikam hýbat. Jo, tady ještě můžeme samozřejmě střelit. Dobrý, ono to posunul ještě trošku dozadu, takže si tam víc projde tím jedovatým. No, očividně ti menší jsou prostě nějaký normální vojáci a tohle jsou ty šampioni, nějaký ty hrdinové, kteří tady byli pohřbení. Všichni se chtějí pomstit dceru Hektorovi. Jinak naším úkolem je jinak, že si Hektor musí přežít. Jinak to je projedem. A on do mě dokázal hitnout, to jsem nevěděl, že bude mít dosah, to mě překvapil. Jsem se měl teda tím pádem stáhnout, to jsem pokazil, no co se dá teď dělat. V tom případě musíme ho zabít. Já ho nezabiju, aha. Tohle by ho mělo zabít. Ne, dobře. Což ho... Buffne Mordred. Jako to jsem měl hodit předtím, než jsem do něj útočil tím prvním útokem, ale já jsem doufal, že by to mohlo vyjít. Jo, ono to asi stejně nevyjde. Vyjde, dobrý, jsem měl štěstí. Nebo minimálně, alespoň jsem neměl smůlu. Já bych do něj napral tímhle, já se bojím, že ono ho to neschodí. Nevím. Každopádně můžeme ho předtím narvat tímhle. No, Lady Dindrin tam stejně střílet nemůže, takže použijeme Mordreda, ať ho naklepne.
tu máš. A schodilo ho to, skvělý, takže máme bonus k útoku. Tu máš, kámo, pořádně mu naložíme. Tyhle dva je pořád oba zabít. Kdyby to alespoň trošku šlo. Což by mělo jít. Dobrý. A on se zvednul. Už se spadnul, tam je nějaký bug, ale nevadí. Jak pořád Lady Drain, aby mohla střílet na něj, ale to asi nepůjde. Nebo aby mohla alespoň někde rozbít nějaký další kotlíky. Tady by šlo rozbít, ale já tam nebudu mít dosah odnikud, bohužel. Tady není kam se pohnout, abych tam mohl střílet. A rozbít něco tady nám nepomůže, jak pořád teď rozbít tohleto. No. Přemýšlím. Asi bude nejlepší se pohnout teď sem a střelit alespoň jednou do tady toho ležícího týpka. Zkusíme ten zápal. Jo, začalo hořet, OK. A tady se můžeme taky posunout dopředu, víc toho dělat asi moc nemůžem. Tady maximálně se posunout sem. Konec tahu. On se zvedá. Tady se blíží ty další, což bude problém, protože tady jdou dva silní najednou. Ten mi tady zase úplně masakroval Mordreda. Mordred už ale nemá poušny, takže to je trošku problém. Týpeček tady pořád žije a já se tam na něj nedostanu přes tu mrtvolu, jenže já tu mrtvolu teď musím asi zabít, což normálně moc nedělám. Ale tenhle fight bude asi trvat docela dlouho, on by se tady oživil, takže se musíme zbavit. Já tady nemůžu střílet přes toho balana, to je docela nepříjemný. Ten balan ho doklepne. A jaký mají tyhle dosah? Oni mají docela špatný dosah, což znamená, že já se můžu trošku stáhnout. A čekat tady vzadu. Tady kdybych šli zpomalit, což jdou, zpomalíme toho vzadu. Nebo toho vepředu, aby zblokoval toho vzadu, on je to asi v zásadě fuk. Zpomalíme klidně toho vepředu. Můžu do něj ještě střelit? Ne, tam to nejde. A kdybych se posunul někam. Tady je nepřímá střela z tohohle místa. Nedokážu si proti němu najít dobrou pozici. Kdybych chtěl použít Overwatch, tak to mi bude asi taky k ničemu. Kolik máme bodů? 8. Mohl bych mít 2 body pohybu. To je taková Lady Drain, to se může hýbat, jo. Takže bych s ní uhnul o jeden bod. Dáme sem Overwatch. Ještě o jeden. Overwatch. Tak a to je asi nejlepší, co můžeme udělat si myslím, tohle kolečko. Jdeme dál. Tak jeden ho hitne. Druhý ho hitne. Dobrý. Tak tamhle ten si hodil asi zase další buff útoku, nebo nevím co, ale... My tady využijeme tohodle. Já když do něj vletím, tak ho odhodím. Což jsem sice původně chtěl udělat, ale... Já si tam potom vyblokuju sám ty postavy mezi sebou, což se mi úplně nechce. Takže jenom popojdeme tímhle o jedno a sejmeme ho tím silným útokem. Což mu zničilo všechny zbroje najednou, skvělý. A buď tam může mít Kajem a prostě ho hitnout. Bohužel nemáme ten silný útok. Nebo ho sejmout tímhle. Což ho teda odhodí, jak jsem říkal. A buď do něj můžeme dál jít, anebo ho vyhitujeme těma spellama možná. Jeden. Blessings. Dva. Uhoří, neuhoří, on nemá nic, z čeho by hořel. Takže ho dorazíme normálně takhle. Tak, tamhle ten ještě pořád docela daleko. Abych toho rád využil. On k nám ale může přijít, může k nám přijít. Ale proč bych se ochuzoval o možnost střelby? My z těch střelců máme poměrně dobrou výhodu. Takže já se klidně stáhnu úplně dozadu. Až jako klidně takhle hodně.
Protože teď on ke mně nemůže dojít. Tady si dám rezervu. Tady ze strany on nemůže jít na ten hrob, takže tady se můžu klidně přesunout sem, abych si dal dva rezervní body. Rezervu a dál. Tak musím ho během jednoho kola zabít, jinak se resurrectne tohleto. Že to teď bude trošičku výzva. Vyzkoušíme zápal. Bohužel nehoří, nevadí. OK. To nebylo úplně tak účinné, jak jsem doufal, že by mohlo být. Mně všechny ty nejsilnější útoky chybějí, což je trošku problém. Tak, sek. Ale jestli ho nezabiju tohle kolo, musím fakt zabít ten hrob. OK, tady ho můžeme sekat. Jeden, dva. I fight for honor, power and glory. Tohle mu dá dost, ale dá mu to dostatečně dost. Dobře, když půjdu až k němu, tak mám jediný útok k dispozici. No, musíme to vyzkoušet. Tohle ho nezabije ani náhodou. To já mám problém asi, on se asi oživí ten druhý, já ho nemám už jak zabít, já jsem tady ty body špatně rozdělil. Nemůžu přes něj střílet toho druhýho. Ani si nemůžu už změnit pozici. Jo, odsud bych mohl střelit na tamto. Jako on mi někoho hitne, asi to Mordreda a dost možná mu dá nějakého zranění, ale myslím si, že to je jediná možnost, protože my můžeme zabít toho, aby se nerezurektnul. To je teď prostě to nejdůležitější. Já tohle si myslím, že stejně nezvládnu prostě zabít. Že jeden sem. Teď je otázka, stačí tohle? Ne. Tohle? Ne. Musíme to prostě hitnout tady tím účinným útokem. Dobrý. No, teď to bude prostě tady pěkně zlý, no. Teď tady prostě schytáme strašný damage. Ale nemůžu s tím nic moc dělat. Tak, víte, že mi ubyl jeden ten injury token. Ale píše už, že by se měl restornout po misích a narval mě do vitality, ale u toho Mordreda zrovna mi to nevadí, protože tam ta vitalita se po těch fightech snad doplňuje podle toho, co tam píšou, takže je to v zásadě ještě docela dobrý. Tady dáme zpomalení, který dá zase boost pro Mordredu v damage. Využijeme Mordreda jako prvního, aby to nasekal. Jedna, dva, tři. The plague is over, and the curse has been dispelled. Yet I still owe you an explanation. Tak, on nám říká teda, že to zažehnaný ta hrozba tady, ta nákaza a všechno, ale že nám ještě dluží vysvětlení, což teda jako dluží. Tak, ať nám to teda vysvětlí. I came to this place to resurrect great champions of old, to bind them to my bidding with an incantation. No tak jak jsme se dozvěděli, tak nám to akorát opakuje, že se sem prostě vydal oživit ty skvělé válečníky minulosti a udělat si z nich vlastní armádu. Zeptáme se ho, jestli je šílený, nebo že je to jako docela odvážné. Avalon is besieged from all sides. It must survive whatever it costs. My honor or your lives. No, tady jam... Tedy říká, že prostě Avalon je ze všech stran pod útokem a že prostě pokud chceme přežít, tak musíme prostě využít všechno, co máme k dispozici, nehledě na cenu. Že nějaká jeho čest, kterou měl, když ještě byl ve světě živých, takže to už teď nic neznamená, že na tom prostě nezáleží. Zeptáme se, co se stalo vesnici. No tak to je dobrý týpek, on jenom že oživil ty nemrtvé, což by bylo ještě docela v pohodě. Ale ono to byla potřeba krev, takže on tady vyvraždil půlku vesnice. Nebo možná celou vesnici. A na základě té krve chtěl teda provést ten rituál, což už úplně teda v pohodě není.
The ritual has worked before, but this Avalon is not the place I used to know. OK, tak prej už to kdysi fungovalo, takže už to očividně dělal. To nás teda fakt uklidnil. Ale teď prostě se něco pokazilo, protože ten Avalon, který tady teď, tak prostě funguje nějak jinak. Jak tady jsou ty temné síly. Tak, řekne mu, že si rektor, kterého jsme znali, tak by nikdy nic takového neudělal. On říká, že teda od té doby, co umřel, tak už není ten samý, ale že ničeho nelituje. OK. A řekneme, že teda je proto ještě dost času pro tyhle věci, ale ne tady, že teď musíme vypadnout odsud. Tak můžeme ukončit misi, jenže, jak si určitě pamatujete, tak tamhle byla truhla při tom fightu, takže si pro ní pěkně dojdem. No a máme to za sebou, tuhle úroveň, nějaký lutíček tady byl, naši hrdinové jsou trošku posekaný. A tady je přesně ještě nějaká věcička, je to Bless. Použijeme Bless, použijeme to na Mordreda, nevím, co to dělá. No, zvýší to 25% damage pro další encounter, takže tohle jsme mohli použít před tím fightem a měli bychom v tom docela výhodu. Takže pokud to vyhrajete po tom, co vidíte tohle, jak to můžete tady využít. No a to je asi všechno, tady už to víc dělat nepůjde, takže ukončíme misi. Jediný, kdo tady zraněný, je Mordred, kde ten injury token vlastně vykantroval to zranění a ta vitalita by se měla vyhýlovat, jak snad uvidíme za chviličku. Protože ona to má nějakou tu pasivku, jak taky ještě za chvíli ukážu. Každopádně mohli jsme teda vidět, že už obtížnost trošičku vzrůstá, jak už to nejsou ty úplně začáteční úrovně. Přece hrajeme to na hard obtížnost, takže bylo možná na čase. A my tady máme jen 4 hrdiny, měl by tam ještě ten 5. selektor, ale to je fuk. Tady máme Vitality Loss. Tady jsme dostali nějaký scroll, hromadu předmětů, na to se koukneme za chviličku. Teď dáme pokračování. A máme nějaký Fair in Camelot. Týká se to tedy Lady Dindrain, která byla vždycky milována nějakými těmi obyčejnými lidmi. Stejně jako nějakou šlechtou, ona jak je prostě nějak křesťansky založená, tak to dává docela asi smysl. A ona nás požádala o nějakou podporu, aby tady udělala nějakou slavnost Camelotu. Ovšem, ona to chce udělat právě i pro ty obyčejnější lidi a přece jen takové oslavy měly být spíše pro ty rytíře a pro krále. Nebo teda hlavně pro krále, nějaká popularita z těch věcí, která prostě z toho plyne. Takže buď si tady můžeme vybrat, že to stojí 200 těch resursů, což je docela blbý, tak buď ji podpoříme, ale to jí buffne lojalitu, což je docela fajn, protože jí to zvedne damage, nebo to rejectem a to jí sníží lojalitu, nestojí nás to nic. A nebo to podpoříme tím, že tam ještě k tomu přidáme teda turnaj. Ale to by nás stalo ještě zlato. A otázka je, jestli chceme přidat spíš prostě jenom jedný lojalitu, nebo přidáme prostě všem po jedný. Já nevím, no, asi bych možná, jako nechci to dávat ještě zlato, i tohle. Asi teda podpoříme jenom ten její nápad, bude nás to stát do 200, ale nevadí. Tak tady nás píšou, teda nám píšou, že jsme ztratili vitalitu, že to můžeme léčit, jenže jo, tady vidíme, že máme 55 z 56. Jo, tady pomysly regaine 20% maximální vitality, ten Mordred. Takže očividně jsme měli zraněnou víc, že se to nehýlnulo. Asi úplně na max, ale máme 55 z 56, to je úplně jedno. On nemá žádný debuff, i některý hrdinové mají debuff za to, že nemají plnou vitalitu, když jdou do úrovně. 55 z 56 je v pohodě, takže to necháme být a na konci příštího levelu s tou vyhýluje úplně na maximum. Dostali jsme level up na Dindraine a na Balanovi, tady už je tady Sir Ektor. A můžeme vidět, že díky tomu, že jsme se tady zlepšili právě tu lojalitu na té Dindraine,
tak jsme tady v tom rámečku, získali jsme 10% damage, stejně jako má Balan. Kdybych dal jedna pro všechny, tak Balan by měl ještě o dalších 10%. Kagovi by to nepomohlo a Dindrainně by to asi stačilo, takže asi tam to bylo teoreticky lepší dát to všem, ty prachy stejně jsme možná tolik nepotřebovali. Tady by to pomohlo, ale ten první rámeček nemá žádný negativní nebo pozitivní efekt, takže to nevadí. A tady můžeme vidět, že právě Ektor je křesťan a tyran najednou. Tady ten je zase třeba starověrec a spravedlný, a tady třeba jenom křesťanka, takže buď tam nemáte nic, anebo tam máte jednu až dvě věci, podle toho, co je to prostě záč. Co má Ektor za nějaký bonusy? Tak, když ho dáme jako šéfa Enchanted Tower, tak dostaneme 20 relik dustu po každé úrovni, to je docela pěkný. Dostaneme 100 goldů po každý misi, ve které tenhle hrdina není. A má plus 1 ke spellcraftu. OK. OK. Má zvýšený damage z Overwatch attacků. No, my každopádně teď chceme vylepšit tady ty dva, takže co tady máme? Já už jsem se tady na to trošku připravoval, že jsme si tady minule vylepšili to, že máme poison damage a ohnivý damage jako boost pro ten normální look. A proto si teď vylepšíme tady ten poison sheep, takže my ho střelíme toho nepřítele poison sheepem a pak tím normálním sheepem. A to by mělo fungovat docela dobře. Zároveň jsme tady získali nějakou fajnou věcičku. Teď máme zvýšení poison damage. To je asi zajímavější, zvlášť, že ho teď budeme používat. Můžeme tady dát prsten, který zvyšuje burning duration o 1, což je skvělý, protože jiný hrdina burning nemá, takže tady to využijeme docela dobře. Tohle je docela solidní. Doplňuje jeden armor za každých 10 HPček, které z nějakého zdroje získáme. A plus jeden damage proti lostům, co může dost hodit. Ale asi ne tady. Tady možná je si nějaká zbroj zajímavá. Asi ne, tahleta. A jenom tady nevyužijem. Co je tohle za zbroje? Damage reduction. Tohle není špatný. Já bych to možná dal spíš na toho Mordreda, který má docela dost špatnou tu zbroje, ten Mordred má být tak jako dost tanky, takže mu to šoupneme. Balan má tady zbroj do duelu, to může být asi taky fajn. Obou ručka. 1 AP bot za kill. 4 armor piercing. Tohle zvyšuje bleeding duration. Na té bleeding ani nemám teď vylepšený zatím. Ale to se může změnit, protože teď tady máme level up, takže co tady chceme vylepšit, to je otázka. Máme tyhle dvě věci, tady uprostřed je... Jo, armor na omezenou dobu, to není špatný, ale asi to úplně nepotřebujeme zatím. Jako mohli bychom to hodně postavit na ten bleeding, ale... To se mi úplně nechce. Tady můžeme zredukovat kost, že tady to nebude stát 5, ale bude to stát 4 jako normální. Ovšem my máme jenom 7 akčních bodů. Takže s tím stejně moc nepomůžem. Nebo jako trošku s tím pomůžem, můžeme u toho třeba chodit. Nebo když si našetříme ty body, tak to můžeme potom použít. Jako není to špatný asi. Wow. Tady, že to dokonce způsobí zvýhodnění pro další útok, což by bylo skvělý v kombinaci, ale potřebovali bychom prostě víc těch bodů. Což já nejsem schopný nějak jako udělat, maximálně když si schováte body na příští kolo. Asi to zlevníme, to je docela dobrý. A tady jako já si sice tady můžu dát, že to o 30% zranitelnější ten cíl, což je třeba dobrý pro, jako pro střelce, ale... Nebo si prostě zlepšíme 15% damage na tom druhém útoku, což bude možná zajímavější, abychom tím prostě mohli zabíjet nějaký slabší nepřátelé, nemuseli jsme se pořád spoléhat jenom na ten silnější útok. A vyměníme ty zbraně za tuhle a to zlepšení toho bleedingu dáme na Syra Kaje, protože ten tady má myslím nějaký ten bleeding na tomhle.
Takže to se může hodit. Jo, on už má na tomhle zvýšené, takže ten bleeding je teď na 5 kol. On málo kdo bude krvácet 5 kol, protože za 5 kol už tam nebude, takže to je trošku přehnané. Ale asi nevadí zatím. Co se týče Mordreda, máme tu nějaký lepší meč? Tohle meč, který máme 6 až 9, tohle má 5 až 9, 5 až 10, to se mi úplně nelíbí. Jo, poťáky tady chybějí, protože jsem je vypotřeboval, budeme muset asi nějaké nakoupit, uvidíme. Tady jsme získali nějaký ten zajímavý předmět někde. Jo, jenže jako já tam teď mám dobrý bonusy, takže to asi úplně nechcem používat. Zatím. Já tady stejně nemám moc ty věci, které léčí HPčka zatím, takže v budoucnu tohle může být dobrý, zatím to nepotřebujeme. Mohli bychom teda tady okrást teda Ektora a dát ty věci nám, když je tady teď nepotřebujeme, ale to je asi fuk. Protože já teď plánuju samozřejmě hrát spíše s těma dalšíma třema, než s ním. Tak, to by bylo teda asi všechno k tomuhle a jdeme se mrknout do šopíku. Jdeme se mrknout do šopíku, kde prodáme bílé věci. Zelené věci asi zatím úplně prodávat nebudem, protože já nevím, kolik jich budeme potřebovat a hlavně my teď žádný peníze moc nepotřebujeme, takže... V pohodě a nemáme tady moc jako zbrojí, máme tady tohle, což není úplně to, co bych chtěl, máme tady ty healovací poušny, kterých si asi pár radši koupíme, ať prostě máme aspoň něco. Když už nemám ty poušny na zbroje, tak ať máme aspoň poušny na HPčka. Tak. A co se týče oprav, tak nic opravat nemůžeme, protože na to nemáme suroviny, jinak jsme suroviny utratili za nějakou tu akci, co chtěla Lady Dindrain. A hlavně ono tam stejně nebylo k dispozici. Dost surovin, neměli jsme dost surovin, takže je to fuk. Mohli bychom možná zaplatit něco čistě za ty goldy. No to není špatný, tady nám odemkne dekrety, které můžeme dělat před misemi. Pokud ty dekrety jako tisícovku jsem schopnej získat. A pokud ty dekrety nestojí prachy, tak by to mohlo být dobrý. Prodáme nějaký věci teda. Je otázka který. Je něco z tohohle vyloženě k ničemu? Damage v duelu. A je to modrý, no, ale přijde mi to zase tak dobré. Tohle je docela slabý. Tohle taky. Taky nechcem. Tohle je úplně to samé. Tak, máme tisícovku. Otázka je tady, si chcem tisícovku vyplácat za takovouhle jakoby pitomost v uvozovkách, ale asi můžem. Takže si to upgradenem. A získali jsme tady dekrety a oni bohužel stojí prachy, tak to je špatný. Tak to je docela na nic. Oni ty dekrety jsou akorát, že můžete měnit goldy za ty kladívka. Jako, dobře no. Tak to jsme utratili 1000 goldů vlastně za nic, no nevadí, stejně bych to dřív nebo později udělal, i když je to teď k ničemu. Takže doporučuji tohle jako na začátku nedělat, těch 1000 goldů je pro vás asi cennějších. Ale to nevadí, já už jsem teď stejně do ničeho neměl co vrazit a za příští misi asi získáme další. Získali jsme dvě nové side mise, jednu tady Forbidden Camp pro level 4 a druhou tady Tale of Sir Ivane. Ono na začátku tady hodně máte tady ty vedlejší mise spojené s těmi hrdinami, stejně jako jsme teď měli s tím Ektorem, které jsou takové delší než obyčejné vedlejší mise. Když máte prostě nějakou obyčejnou vedlejší misi, tak je kratší, jak jsem říkal. Všem dneska ten díl zase tedy kratší nebyl. Za to se teda někomu omlouvám, pokud to někomu vadí. Na druhou stranu, aspoň zase to může být zajímavější, když je to delší. Každopádně tady budeme mít teda další misi s konkrétním hrdinou speciální. A ta s tím Sirem Ivanem je taková poměrně zajímavá a skoro možná i těžká, protože jsou takové různé mechaniky, které když tam jdete poprvé a nevíte, jak to funguje, tak vás to může úplně totálně zabít. Já si to úplně možná nepamatuju, doufám, že si ty nejdůležitější pamatuju a že to půjde, uvidíme. Každopádně to nás čeká příště.
pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za to, že jste to dokoukali až sem. Budu moc rád, pokud přijdete i příště na pokračování. Zároveň budu moc rád za jakýkoliv like, komentář nebo popřípadě odběr na kanále. No a do příště. Ahoj, ahoj.